si tady tyhle 3 konektory, to jde všechno do ABS. Tady jsou 2 relátka, ty jsem taky zkontroloval. Jo, cvakají, odpor je tam podle návodu. Tady u tohoto 9pinového tam se taky měří odpor. Tady tento je v napájení, tady je a toto je kostra, tam je taky v pohodě. No tady je ta jednotka s pumpou. No tak tady je přední senzor, ten má kabel, tady tenhle konektor, tam jsou ty odpor, na všech senzorech je v pohodě, takže senzory to nebudou. Dále v kufru je řídící jednotka od ABS s 2 konektorama. Takže v kufru je řídící jednotka, zkoušel jsem to přehazovat, mám ještě druhou, takže řídící jednotkou to není. No a vlastně u té jednotky, tady ten menší konektor, to jsou ty čidla, toto jsou čidla od těch kol, tak tady jsou navedený. Tady jsou takhle, bylo to zadělané pásko a tady už jsme, ten zadní levé, už tady nebyl ten odpor. Takže jsme se museli najít, kde to je. Takže levé zadní kolo, to je tady nad výfukem, ten svazek, tady kolem nádrže. A je to vlastně i z nádrží ten svazek. A jde to tamhle na vrchu, někam do kufru. Takže jsme v kufru, tady sedačky, tady kufr pod tímhle deklem, svazek tady a tady se to napojuje. Toto je on, ten svazek, co jde do té řídící jednotky. Tak, toto je ten svazek vytažený, toto je to levý kolo, červeno-černý. Teďka, když to proměřím, tak to najednou ukazuje, že to znamená, že tam je někde něco, tady jediný. Jestli to bude vidět, no asi moc ne, je to tady takový prodřený, tak možná tam něco bude. Ale já mám druhý svazek, takže tam dám druhý svazek a uvidíme, jestli to je jediná závada.